strejdo, ty mě tady trošku zlobíš. Zkusí to tě trochu někam dá. Děkuju. Hele, tak to byla první... To bylo dobrý, byl jsem potles! Žádný potles! A Jirko, prosím tě, a ty dáš jakou z těch dvou? Zlá namíka. Cože? Tak jsem připrav a jdeme na to! Zlá namíka do zelí, do zelí natrála. Ty se na ní vytíče, kdo zapalí kocí, ty, s tobou